testu nahrávání videa na telefon Redmi Note 12 Pro Plus. Rozlišení 4K, 30 snímků za sekundu. Testuju nahrávání selfie kamery telefonu Redmi Note 12 Pro Plus. Testuju nahrávání videa telefonu Redmi Note 12 Pro Plus v noci, rozlišení 4K, 30 snímků za sekundu. Testuju selfie kameru telefonu Redmi Note 12 Pro Plus v noci.